Na závěr se ve zkratce podíváme na amidy karboxylových kyselin. Já bych tady jenom rád předeslal, že to není úplně poslední skupina funkčních derivátů, ještě existují nitrily a tak dále. Nás budou ale jako poslední zajímat amidy, protože mají aspoň trošičku vztah k našim vlastně k našemu životu, protože zase vyrábí se z ní plasty a my ty plasty používáme. Název amidů je poměrně jednoduchý, buď použijeme latinský nebo systematický název kyseliny a přidáme koncovku amid. Takže když jsme měli acetanhydrid, tak máme acetamid. Když jsme měli butananhydrid nebo butandiamid a tak dále. Prostě jednoduše vždycky ta první část toho názvu vám řekne, od které kyseliny to je a že má OH skupinu nahrazenou skupinou amidovou, tedy NH2. Takže acetamid, to bude kyselina octová, CH3, C, dvojně navázaný kyslík NH2, butandiamid bude CH2, je to diamid, to znamená, tady bude takhle NH2 a tady bude takhle. NH2. Jo, není to nic složitého, my se tady tomu úplně nebudeme tak věnovat dopodrobna. Nejvýznamnější je stejně acetamid, který se používá pro výrobu barviv a léčiv, ale jenom abyste měli představu. Přípravu a výrobu amidů realizujeme jednoduše, buď necháváme reagovat anhydrid, halogenit anebo karboxylovou kyselinu s amoniakem a následně zahříváme za odštěpení nějaké látky. Zase upozorňuji na to, nikdy vám nemůže vytékat kyselina, to znamená většinou se vám tady v tomto případě odštěpí třeba halogenit, amoní anebo voda, to znamená budou to většinou neutralizace. A většinou se musí vlastně ty látky nebo ty meziprodukty zahřívat, aby vám z toho ty amidy vznikly, protože reakcí kyseliny a zásady vždycky vznikne nějaká sůl. Takže prvním krokem při přípravě nebo výrobě amidů jsou vždycky nějaké soli a ty se následně zahřívají, aby se změnily na amidy. Podobně jako to máme i u aminů. Takže vyrábí se tímto způsobem z anhydridů, halogeninů nebo přímo tedy konkrétně z karboxylových kyselin. Co se týče jejich významu, tak největší význam amidy mají právě proto, že se z nich vyrábí nebo jsou součástí tzv. Polyamidů, tedy kdy nám reagují diamíny s diovými kyselinami a vznikají tak dlouhé řetězce, ve kterých se střídá zase uhlovodíkový aminový řetězec s diovou kyselinou. Nejvýznamnější zástupce polyamidů jsou třeba nylon, kdy vzniká ten polyamid reakcí hexan 1,6 diamínu a adipové kyseliny, tedy hexandiové kyseliny, to je takzvaný nylon, nebo existuje ještě silon, případně kevlar, což jsou velmi známé materiály. Takže tady k té přípravě a výrobě bych mohl ještě napsat, že reakcí aminu s karboxylovou kyselinou vzniká taky amid, ale už jsou to amidy trošičku složitější, ne takto jednoduché. No a o acetamidu jsem se tady už zmínil, že se používá na výrobu barviv a léčiv, jeho vzorec máme zde. A více se polyamidům a amidům jako takovým budeme věnovat až ve čtvrtém ročníku u plastů.